Na nejvyšším tom, no. Centiák a půl. To bylo takhle na malíče. No, tak jo. Stožár na anténu. Anténu se přiveze až těsně před náborem. To bude speciální 18-metrový stožár na anténu. Co to bude toto? Regály? Ano. Co budete tady dělat? Tam bude mít kotvící lana a pasek. Popřed, ty vole. Popřed. To musíš vidět. Přesně, na míru. No přesně, 20 čísel tam přebývá. No to ufiknem. A máme jeden regál v puse. Ale to bude ten horní. Na mě jsme tady Antu vytesám. Ale v tom případě počkej. Hele, zatím sloupy můžeme vytesávat. Přední ne, přední musí být. Uvítáme v celku. Víš to zadní, hele, zadní můžeme vytesat. Plošku, vole, tady, abys to přiboukal v sobě. No, ale zadní můžeme dát vytesat. No, tak já si, hele, máš metr? Počkej ještě, šloši si na prostředek. Máš metr? Seven, one hand. Ty vole, pilu nám zase uklidili. To se vám to rozpadlo nebo co? A máte k tomu ten, že to dá dokumentovat? No. No, takhle blbě. Tak to radši budem koukat jenom na obraz. Tak já přijdu a dokumentuju to. Ty tvoje krci. Nemáme mixáž, jak ty bare. Tak je. Naše video to umí. Neumí. Když to pojedeš z videa na video, tak to umí, to Pavel dělal. Jo. Pavel to viděl má mix. Hra tam muziku do toho. Nějaký smutečný pochod, jo? Prej to mají dobře, ale tím ne. Natočka to nefunguje. Vyrábí jednu kozu. No to nepůjde. To je zážitek. Jak to nějak přijde. Když jsme zařešou, blbci. Jak bylo aktivně řezat a budu za kozu. Klasika. Vyť ta stará. Vyť ta stará. Ne, o kom se na... To je úplně hrozný. To je promyšlení, nevím, jestli jsme ještě to bylo tady. Já jsem nevěděl, co z toho bude. To je poslední chvíle. Vlastně třeba ten odpláčně, ten není potřeba nějaký důležitý. Já by, no počkej, tak když se byla další zka dřeva, co z toho ještě může být. Ta žena už je, co ještě je potřeba? Sauna. No. To dobře, tím to ještě nejen. Co z toho se může udělat? Saunu kde to nejde. Sauna klidně může být na druhé straně rybníka, teda potoka. Potoka. Když budeme si saunu, postavíme stán, tady ho čapneme, obložíme ho ročama, zalezeme do něj a tady rovnou skáčeme do potoka. A dostaneme všichni infarkt, ale tábor je pozorující. To by se mělo dělat tak. Máme tyčovinu, přátelé. Není tyčovina na zábradu. Tak báňská záchranná služba, vole. Pojede celá směna. Ne, uděláme to říkaně.
Zapíčeme ty kolíky po 6 metrech. Nařežeme 6-metrový bydla rovno na toho. To je dlouhý, ty vole. To jsou takový panda, vole. To je terén. To je terénem. Jaký 6-metrový? A co? Prostě tam je o jedno dřevo víc. Pokud neuděláte kozu, která by měla 3 nohy, tak se bude vždycky houpat. A vemeno. To je fakt. Ty vole, spevnilo se to. No. Žrádlo. A ty no? Ale už to nebude být kozáka, ještě. To jsem pár. Už tam jít si mi, to je jasný. Já jsem řekl, že to je kolektivní záchod. Já jsem z toho udělat nechtěla. Ještě přijde se dělit takhle. A tady by proudila voda s volnýma esencema. Jako ve starém Římě. Přesně. Co se starý Řím. Na mramoru. Společnou latrínu. To vystříjí, prosím tě. Ty to taky natoč. To si uděláš. Vyrazíme. Zvrhli jsme se. Mám. Teď tě zvednu do vešky, jo? Ona nějak nepasuje, vy? Počkej, jasně, už to vidím. Tak mi to odešlo. Aha, budou.
Já to je nosím jak nákupní tačku. Drží to karabinu, jo? Mě spadne jak dolů. Tak, teď už to chcem. Tak, pojďte zkusit. Tak. Další, ty pojď tady nahoru, pojď jsi nahoru. Pojď tudy, jo? Tak já také přišlápnu, abys to mi napil. Tak pojď. No jí. Když si to... Tak, nech se chytni. Nech se chytni. Takže mi řekni, jak se ti tady líbí a co se ti tady nejvíc líbí. No, mně se tady hrozně líbí ta lukostřelba a hlavně, když si zasoutěžím. A budeš přemlouvat rodiče, aby s tebou něco takového taky dělali? Jo. Budu je přemlouvat. Budu přemlouvat rodiče, abych si měl taky zasoutěžit. Radši ve škole. Ještě mi řekni jméno. Alešanů. Ty jsi odvážnější, tak řekni mi, jak se ti tady líbí a co se ti tady nejvíc líbí. No, mně se tady nejvíc líbí asi to, jak se tam, jak tam jdu do té gumy a přitahuju se. Líbí se tady víc než ve škole? No to jo. No, to... No, jinak se mi líbí víc tady než ve škole, no. Budeš přemluvat rodiče, aby s tebou udělali něco takového, to, co jsi dělal tady? Radši ne. Tak jak se ti tady líbí a co se ti tady nejvíc líbí? No, všechno se mi tady líbí. Něco nejvíc určitě, nějaká disciplína. Chytání rybiček. Líbí se mi nejvíc chytání rybiček. A je to lepší než ve škole, nebo bys byla radši ve škole? Je to lepší tady. A budeš něco takového dělat třeba s rodičem a přemluvíš, aby s tebou šli ven a dělali něco takového, jako je tady? Asi ne. Tady, jo? Živole, jo? Živole. Tak.
Tak, dívej se, jak to dělá ten chlapeček, jak vidíš. Hele, tohle chlapečka přesuneme na lanovce, jo? No, hotovo, hotovo, hlavně! Dáš mu přednost, ne? Jo. Jsi velký chlap. Já ležu nahoru. Hele, já ti dám, že lezeš nahoru. No, není tady kladka teď, no. Jo, to by si musel dát sedáka kladku. Tak budeš sedět. Dobrý. Tak, šopito. Tak, tak to budu mít. No, prosím, jak je šikovnej. Pánečku. Má sedák, jo? Jo, tak vydrž, prosím tě. Ne, dobrý, ten jako velký. Jo, promiň. Tak, jo. No na toho, co teď leze nahoru, podívej, jak mu to jde. Šikulovi, na žebříku byl první. Rychlík jeden. Tak. Já mu to vám odnesu. A řekneš mu to, že je malej, pasatej, ten pasný? Jo. Tak jo. No. Tak. Poziku. Tadyhle. Druhá noha. Dostanu. Kde ten sedák dostaneš? A tam ten. Ale bude potřeba sichrák, jo? Co? Sichrák. Malý je otrde nahoru. No. Takže nám to budu vysílat i večer. Nebo taky ne, ne? Když budeš po žebříku? Po žebříku. Tak, až nahoru tě pomohu, jo? Tak. Počkej, počkej. Marcele, jak máte brovat? Jo. Dobrý, a už ho mastit. A kdyby jsi se bál nahoře, tak tě kouma se sundá, jo? Nechci. A vytáhni ho. Nechci. Nechci. Padej, nechci. Padej a nekecej. Jdeš nahoru, Honzo. Ne. Tak ne, kouma, to nemá cenu. Zkus. On když se rozhodne, že ne, tak ne. Ty se rabe. Ale dobře, už pojď do parku, už jdeme po tom. Slyšíš? Jo, tak jo.
To je naproti. Jinak je pro vás otevřený Mediastan. Pokud byste samozřejmě bychom nechtěli, ale pokud by se stalo, že by se něco nebo snad někdo ztratil, tak jsou neoficiální ztráty a nálezy, takže pokud se vám někdo nebo něco ztratil.